Ahoj, vítám vás u videa, ve kterém si ukážeme techniky na uvolnění a odstranění prásek mezi obočím. Na začátek si takovými jednoduchými poklepy, kdy si budeme ťukat na oblast mezi obočím, uvolníme tuhle oblast. Uvolníme napětí, uvolníme ty svaly, které se tam nachází a které bývají velmi často stažené. Ťukejte, já vám zatím ukážu, o které svaly se jedná. Právě tento sval a dále velký kruhový sval oční. Takže tímto si je takhle krásně uvolníme. Tak stačí. A nyní si uvolníme i oblast obočí, a to tak jednoduchým způsobem, kterým je štípání, kdy jednoduše mezi ukazovák a palec seberu všechny vrstvy kůže, cítím kost, po které se posunuji a jednoduše seštípnu, pustím. Pojďme ještě dvakrát. Zanořím prsty do všech vrstev kůže, uchopím, stlačím a povolím. Já takto naženu čerstvou krev do této oblasti. Stlačováním toho svalu ho krásně uvolním. Pojďme ještě naposledy. Palec tam krásně se vejde a já seštípávám oblast obočí a tím uvolňuji napětí a stažení. Tak, stačí. A nyní si tu oblast, kterou jsem teď zahřála a rozměnila trochu, tak si ji uhladím. A to takovým způsobem, než vám ukážu, takže budu pracovat tyhle části rukou. Tenhle polštářek pod palcem, celá oblast dolní dlaně a nakonec i tady taková malá kostička, která to nakonec celé zakončí a vyzdvihne nahoru. Takže pojďme nejdříve nahmatat tu malou kost o velikosti hrášku, také se ji někdy říká kost hrášková. Takže přiložíme. Kdo má příliš suchou pokožku, tak si samozřejmě tam dá pár kapek oleje, ale většinou můžeme používat i bez, protože děláme velmi pomalu tento pohyb a nahoru. Takže přiložím takovýmto způsobem dlaně a já budu pomaličku otáčet, přikládat ten polštářek pod palcem, potom celou dolní část dlaně, až nakonec to přitočím až na tu kost hráškovou a vytáhnu nahoru směrem k temeni. Pojďme ještě jednou. Přiložím, mírně vytáhnu a teď jenom se snažím každý milimetr dlaně přiložit na tu kost, co máme nad očima, a tímto způsobem to krásně vytáhnout. Nyní si uděláme takové háčky z našich ukazováků a palce umístíme kousek před linii vlasovou. Tak a ty ukazováky dáme, palce zaboříme a mírně povytáhneme do strany. Ukazováky umístíme mezi obočí a pojedeme pomaličku, vnímáme, co se nám děje pod prsty, jak nás to pustí, nikam nespěchám a tímto způsobem roztahuji oblast mezi obočím. Je dobré si zavřít oči a opravdu vnímat tu část, které se věnuje.
dojedu až dozadu. Tak pojďme ještě naposledy. Palce umístím, mírně vytáhnu. Ukazováky, háčky mezi obočí a roztahuji. Nikam nespěchám. A dozadu. Nyní udělám to podobné, že si tam dám palec. Pojedu, ale až budu v půlce obočí, tak nechám pravou ruku, aby držela obočí uprostřed a levá se přesune ukazovák k vnitřnímu koutku pravého oka a tak to šikmo pojede směrem do výchozí pozice. Zafixuje, drží. Uvolní se druhá ruka a jede. Vynikající technika. Pro vyhlazení oblasti mezi obočím. Vnitřní koutek, doprostřed obočí. Vnitřní koutek, prostředek obočí. A jedu hezky. Vytahuji, vyhlazuji. Tak pojďme ještě na každou stranu dvakrát. Já sama jsem mívala vrásku mezi obočím. Díky masáži jsem se ji zbavila. Pojďme ještě dotáhnout až směrem k temeni. Ale samozřejmě je zapotřebí si hlídat svoji mimiku a tuhle oblast nekrčit. Dobrá pomůcka k tomu je, že když se budu stále usmívat, stačí i mírně, tak nejde zároveň i krčit obočí. Takže mírný úsměv na tváři a je konec s mračivkami. Tak a pojďme si ještě na závěr uhladit tuhle oblast, kdy budeme jednoduše dlaněmi uhlazovat z jedné strany na druhou své čelo a malíčky právě oblast mezi obočím. Děkuji vám za pozornost a těším se na vás v kurzu Kouzelné umění obličejové masáže. Mějte se hezky. Ahoj.